Tak, chci se zeptat, jestli tady někoho máme. Pojď k nám, ukaž se tady před náma, jestli tady někdo je. Jsi tady? Dělá ti tady někdo něco špatného, nebo povíš, kdo jsi? A co špatného ti dělají? Řekni nám, co ti špatného dělají a můžeš malovat tady na tom displeji. Povedz, kdo jsi? Představ se nám, já jsem Martin Vilevado. Ty jsi kdo? Proč ne? Bojíš se nás? Privolali tě nějakým způsobem, poslyš, privolali tě nějakým způsobem tyhle ty lidi, co jsou tady. Poslyš, přišli jsme sem v míru a v pokoji. Nikomu nechceme ublížit a neublížíš ani ty nám. Pouze si chceme povykládat. Souhlasíš? Budeš si s náma povídat? Tady jsme ti donesli nějaké hračky. Tak pojď nám něco namalovat, co by si chtěl nám sdělit. Ještě jednou se chci představit, já jsem Martin, vedle je kamarád Varo, ty se jmenuješ já, ať už jsi člověk nebo kdokoliv jiný. Prosím tvé jméno, prosím. Nebudeme tě odsaď vyhánět, necháme tě tak, jak jsi. Chceme jenom vidět, jak se jmenuješ. Pojď říct, co potřebuješ. Co potřebuješ, se tě ptám. Chceš zvýšit citlivost? Jsem ti to trošku ulehčil. Je to lepší. Ještě jednou.
Děkuji. Martin a Vlado, jak se máš? Prosím, představ se. Dělá ti tu někdo něco špatného? Pojď se nám ukázat, tady vepředu, ty kozla, ukáž se nám. Odkud pocházíš? Odkud jsi? Byl jsi tu už dávno? Nemusíš svítit. Do prdele, tak jsem to nechcel. Tak, máš to na trojce. Začni znova. Vnímáš nás? Řekni nám, kde jsi teďko. Dělají tady nějaké seance? Jo nebo ne? Satanistické seance? Odpověď. Jo. Vyzývají satana? Vadí ti to? Jestli ti to vadí? A představíš se nám teď jménem, prosím. Jméno. Pocházíš tady z tohoto světa? Yeah.
Je tady vlevo. Kurbu se tady nám dostane. Řekni mi, jestli jsi, kde teďkom stojíš tady. Jsi tady před náma? Dokáže se nám tady ukázat, tady mezi těmi tečkama? Byl jsi člověkem, odpověď. Kde býváš nejčastější? Chtěl by si něco od nás? My s těma lidma nemáme nic společného, tak pověz, jestli něco chceš. Co bys potřeboval? Je tu něco temného? Koukám, že se ti nechce ani kreslit. A vy jste rozlobení na ty lidi, co jsou tady? Za ty věci, co tady dělají? Líbí se vám to, jo? Co dělají? Dostáváte z toho energii? Máte energii z toho? Máte tady svého nějakého vedoucího? Je tu nějaký váš vedoucí, se ptám. A sloužíte někomu? Ptám se, jestli někomu sloužíte. Odpověď.
Takže ještě jednou, jak se jmenuješ, nebo jak se jmenujete, aspoň jedno jméno, prosím. Kdo? Jsme tady vítaní. Odpověz. Koukáš se na nás? Může být na tom videu aj něco, co já tady nevidím. Takže k tomu nám potom napíš. Zkus ještě pár otázek, kde máme diktafon. Přemyslíme si teda. Tady vidíš, že tady prostě není zájem. Je vás tady víc? Tam se, jestli je vás tady v tomto místě víc. Co jste? Občas ty paprsky bývají rušené. Dokážeš nám dokreslit obrázek nebo se ukázat? No víš, já vím. Že víš. Nakresli sám sebe. Dokonči to. Ještě jednou tě požádám, představ se jménem. Prosím, já jsem Martin, vedle je vlastně. Ano, vím. Ale já neznám vaše jméno. Jaká Christa? Máte rádi zlo? Ano nebo ne? Tak jste dobří? Vězní vás tady někdo? Jste tu nucení?
Nechceš tady být? Toužíte po světle? Chcete být odvedení do světla? Nechci být. Tak že tady chcete zůstat? Ano nebo ne? Je zlo. Je zlo? Chci tady zůstat. A přivedl vás sem někdo? Přivedl vás? Jste přivedeni? Kolik vás tu je početu? Kolik? Sedm? Ještě jednou zřetelně, tvoje křestní jméno nebo jméno. Kdo jsi? Ke komu se radíš? Kdo jsi? Už to bylo zraně. Jsi silnej, jo? Tak nám rozhled nějaký čidla, co tady jsou. No, každý z toho průchodu. Tady mám krabičku, kde zelený světilko, tak rozsvít aspoň na tři čárky. Prosím, aspoň podej světilka víc. Ty to dokážeš. Nechci říkat. Proč nechceš? To natáčíme a lidé, co tady jsou. Tamhle svítíš, tak rozsvítí tady tu krabičku. Ty nechceš spolupracovat? Patříš do světla?
Odpověď, jestli patříš do světla. Chceš patřit do světla? A líbí se ti tma? Jestli se ti líbí tma? Rozsvítíš nám aspoň o dvě světílka, prosím, dokáž, že na to máš. Prosím. A nebo detektor pohybový, jedno nebo z toho. Pojď. Pustil. To bylo zřetelné, pustil. Ano. No rozsvít to. Prosíme tě o to. Rozsvít nebo zapni detektor, pojď. No dole na zemi jsou ty detektory, pojď k ním a rozsvít to. Infarkt. Infarkt vzpomínali. Kdo měl infarkt? Ty jsi měl infarkt? Vzpomenul si to slovo. Problém. Někdo, kdo tady dělá, bude mít infarkt? Ten, kdo tu dělá, bude mít? Ne, se ptám, oni řekl, že jo. Takže někdo, kdo tu dělá, bude mít infarkt, jo? Poslyš, oba dva máme pocit, že paní majitelka si vás tady přeje. Souhlasíte s tím? Tak nám rozsvítí aspoň dvě světílka na ty kárvojce, na ty krabičce, prosím. Jedno tam už svítí, tak rozsvítí ještě dvě. Prosím. Řekni, kdo bude mít ten infarkt. Říkej. Kdo ho bude mít? Bude to nějaký pracovník? Odpověď, bude to pracovník, co tady dělá? Bude to návštěvník? Bude to nějaký návštěvník? Nebo to bude někdo s nákou? Když tak někdo z návštěvníků dostane srdeční kolaps, že ano?
Nebo se o to snažíte, aby dostal? Chcete to? Chcete to, aby to tak bylo? Chcete nějakou další dušu? Časem. Vzrůstá vám síla. Fotky a se no. Projdeme, necháme, nezapíne světlo, zatím nic. Dobře. Ale já mám tady tu K2, když mi rozsvítíš aspoň dvě, tři světilka, uděláš mi radost, prosím, udělej to pro mě. Ano? Já tě o to prosím. Podívej, je to taková hra. Neodmítej, ještě si jdeme hrát. Rozsvítíš tři světílka. Nebo dvě. Ano? Pokusíš se o to, vyjít na světlo a jít se z toho, víš? Krásný světí. Jo. Tak to zkus, podívej, tady mám krabičku. A rozsvít dvě nebo tři světilka, ano? Prosím. Vadí vám to světlo, že týká? Přesuneme se vládu, asi dáme. Počkejte, pokud ukážeme, že jsme zapakali. Máš odmám stále. Jsou tady orby. Ano? Tak ještě jednou, já jsem Martin, vedle je kolega Vladimír a ty seš? Ještě jednou, řekni mi to. Povíš mi to? Chceš si s náma vůbec povídat? Ano nebo ne? Jo. Tak mi řekni svoje jméno. Jak? Ne, to není odpověď. Chceš žena nebo muž? Muži nebo ženy?
co uděláme s tou krabicou? To zkusíš mi rozsvítit tu krabičku moji, aspoň po 2-3 světílka. Ano? Pokusil jsem. Podívej, tady mám krabičku, má jedno světílko zelený a ty rozsvítíš o 2 nebo 3. Zkus to, ano? Proč ne? Nic na tom nic není, to zvládneš. Já vytáhnu ještě ta podělá to fotku. Hej. Tak já vezmu ještě, hele, já vezmu ještě diktafon a udělal bych nějaký EVPčka, jo? Ano. Mám tu mikrofon. Tak podívej se, tady mám krabičku. No, ty mě slyšíš. A pokud mi něco chcete, nech mě domluvit. Hlasem zkázat tak na tuhle krabičku, ano? Já ji zapomůžu? Dovolíš mi to? Zopakuj mi to ještě jednou. Můžu zapnout tu krabičku? Chceš jít? Chci, no tak. Dobře. Máš diktafon, jo? Pojď. Tak, mám tu mikrofony, a do toho můžeš mluvit. A, Vlado? Jdem. Tak dobře, jdem. Jsi jak husák, sledeče. Československý. Hele, Vlado, tak vypneš to na chvilku? Já? To jako, jo, já. No. Já teda... Co vás tady drží? Já potřebuji dobře, tak můžu nahrávat, jo?
nám chcete nahrát nějaký rovnička, tak řekněte. Tak zkusíš mi rozhodnout ještě tu lampu, lampičky. Je novej, jsem přišel, byl jsem dneska na zkoušku, tak rozhod prosím. Tady něco víš? Kaž?
Ale nesmím si na to uvidíš hovno. Hej. No je tam co? Čára. Hej. Počkej, si zvýšený sedlo, vidíš? Hej. Trajektoria. Trajektoria. Tu je ta chodba, je to ten smrát. Tu asi něco stojí. Možná. Jak když, jo, tady máš doma oči. Doma, doma. Hele, já zbalím ten. A tady, jak jsem tě počul, tak taky mi zapravit to dělej. Tady něco letělo. Jo, je tam, ano, ano, ano. I tady, bylo to. I tu, víš, i tady. No, nevím. Já to prvním se znovu, ale tam je trávo, tam je 100%. No, nic, ale... No, aktivizatuje, jako rozhodně, že jo. Jo, a pojďme tam, zkusíme znova, jestli nebude něco kreslit, tam budeme nahrávat blízko, ne? Jo, a namíšená na ty? Na co? Namíšená, na macíka. Kolik je čas? 1.45? No. Ještě čas? Dobré. Vypínám teda to.